Nemůžu teď. Uvolnila se mi cesta. Nemusíš vařit jednu porci? No, to je pravda. Jako kdybych večer dělal a krabičkoval to, ale... A za těch 50 nebo 100 ušetřených korun mi to úplně nestojí. Nebylo by to tak dobrý, nebylo by to čerstvý a... Zde bych ten čas musel reálně večer tím zabít. Zase jsem na tom tak blbě, abych si nemohl jednou za den koupit jídlo za 200. Jedno jídlo denně za 200 je 73 000 ročně. No ale ty neušetříš 200, ty ušetříš... Ty když si koupíš suroviny a uvaříš si to sám, třeba za 100, tak ušetříš 100. Ale zabíjíš ještě ten čas večer pak tím vařením třeba, nebo když si to vaříš. Ale kdybych třeba žil s někým a vařil bych to pro 2 lidi, tak to jo. To už podle mě se ti vyplatí. A tím, že žiju sám, tak mi přijde úplně zbytečný si vařit jako sám pro sebe. Tak asi jeď. Nákup, příprava, nádobí. Jo, to je prostě... Není to jenom ten čas, co to vaříš. My zabijeme čas na tvých streamech a na mobilech. A tak to je zase zábava. Jako jo, když tě vaří bavení, když tě baví vaření, tak je to win-win. A mě to třeba nebaví. Kdyby mě to aspoň bavilo, tak klidně. Vaří mě bavení. Já jsem sám a mám navařeno pořád. Ti to přeju. Stejně jako si dojít pro jídlo, nebo si ho nechat dovést. Já tím, že rozvážím, tak vždycky vezmu něco po cestě. Tak když třeba bydlel někde, kde mám nejbližší restauraci, třeba 20 minut od baráku, tak tam už pak taky zvážím, jestli chci chodit na jídlo, nebo si občas něco ukuchtit. Přišlo mi upozornění od Foodory. Nedoručil si objednávku zákazníkovi.
Ahoj, zaznamenali jsme od tebe nedoručenou objednávku. Prosím, dávej si na to větší pozor. Opakované přestupky by mohly vést k suspendaci účtu. Co to je? Co to je? Však jsem dneska všechno doručil. To mě někdo skemnul. Zaznamenali jsme nedoručenou objednávku. A já se k tomu ani nemůžu nějak vyjádřit. Co to je tohle? Viděli ten klip, jak žereš jídlo z tašky? 13:26. No to už bylo po směně, já jsem končil 12:50. To je kdy přišla ta zpráva. Nevím, co to je. Jako mohl si někdo, nějaký zákazník vymyslet, že mu nepřišla objednávka. Ale jako reálně jsem všechno odvezl. A nemyslím si, že mě někdo skemnul. Vždycky jsem se zeptal na jméno. Dobrý den. Kontaktoval bych podporu. Nevím, no. Tak já jsem si možná nevzal nohy. Já asi nemám nohy dneska ke kameře. Oh shit. Vás budu muset nějak postavit. Tak dobrý pocit jsem měl dneska z těch rozvozů a už chodí problémky. A už jsou problémky. Počkej mě. Či tady jdu bez mikrofonu, nebo jsem ho teďka vypl možná. Stream bez mikrofonu, ne? Já si dám bunča. Ano, děkuji. Či já jsem měl celý stream bez mikrofonu, mi chcete říct? Dneska. Jo. A proč to nikdo neřekl? Bylo tě dobře slyšet. Nikdo to nepoznal. Jsem si nevšiml. A to nefoukalo třeba. Byl v pohodě zvuk, OK. Protože mi to ukazuje, že mikrofon má 100%, takže on musel být vyplý celou dobu. Jak to mám vědět? No, ono to jde poznat. Bylo slyšet normálně. Foukalo, ale nebylo to hrozné. No právě třeba ten mikrofon to odfiltrovává. Zajímavý, většinou si to hnedka někdo všimne. Pam. Čet a těch 30 korun, tak to můžu vybrat teda kdekoliv. To mi jako dají, jo. Že jim ukážu apku a oni mi dají 30 korun. To jdu zkusit. Ale půjdu do nějaké trafiky, kam nechodím.
5 chlebíčků pro Petra. A vedle těch lahůdek je trafika, tak já tam rovnou vezmu těch 30 korun. Stream snipe? No! Hoši, tramvaj jede, tramvaj. Já jim ujedu. Ty psi běželi tady. Stream snipe. Počkej, běže ještě. Ne, už to vzdali. Díky Charvenka za follow a Pankrás 21. Oši, jestli koukáte na stream, tak přijďte do obchodního centra, jsem tady teď. Na stream snipe. Teďka tady vyzvedávám objednávku. A to nebyl stream snipe, ani mě viděli náhodou. Tak jdu zkusit tu trafiku prvně. Jdu se na to zeptat teda. Dobrý den. Jdu se zeptat, já mám na Allwin kartě 30 korun, jestli to jde vybrat z terminálu. Děkuju, naschle. Tak jo, cenkačka. Dobrý den. Tak jo. Pět, dva, tři, Petr. No, já jdu asi pro tu objednávku. 5, 2, 3. To se na vás mohla taky otočit, co? Jo. Asi nejsem dost hezký. Pobyl tam dlouho ten spotík, děkujeme. Děkuju. Krásný den. Naschle. Tak. Objednávka byla převzatá.
To ale škoda, že jsem myslel tu 100 korun no, na té Olvin kartě.